jste se v červnu zúčastnila demonstrace proti sexuálnímu násilí s provokativním transparentem, s vulgárním nápisem, který tu ani nemůžu opakovat. To je váš styl, šokovat s prostými slovy? Tak zaprvé si nemyslím, že to je sprosté slovo a divím se, že ho zde nemůžete opakovat, protože se domnívám, že se jedná o kulturní dědictví z Pelíšku. Já se přiznám naprosto na rovinu, že když jsem ten transparent psala, nedomnívala jsem se, že je to slovo vnímáno jako sprosté v České republice. Jsem prostě z jiné sociální bubliny.